kapitola sčítání 9 plus, odčítání 11 minus, strana 9, cvičení 2, přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. K řešení některých úkolů použijte obrázek. Tak jdeme na to. Správnou možnost označte křížkem, tak to bude asi sem. Ale nejdříve přečteme tenhle výrok. Když zaplatím za zboží více zboží je. Z čeho si můžu vybrat? Dražší, levnější. Více to bude asi, to se vždycky říká, že je drahota, když něco stojí více. Takže dražší, zkusím to, jestli to bude pravda. Když zaplatím za zboží méně, zboží je, no tak to by mělo být ten opak. To slovo opačné. Dražší, levnější, méně. Levněji. Jo, to by mohlo být. Když zaplatím za zboží nejvíce zboží je, tak více bylo dražší, a když nejvíce, tak tady bude taky nejdražší. Zkusím to. Když zaplatím za zboží nejméně zboží je, tak zkusím uvažovat jako před chvílí méně levnější, nejméně nejlevnější. Huh, zkusím vyřešit? Ju, zelená, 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 zelená. Mám to všechno dobře, pokračuji dál. Jo, tady je obrázek, který mám použít. Ta druhá část toho zadání. Tak jdeme číst. Je jeden metr stuhy u Matýska dražší než jeden metr stuhy u Skrblíka? No tak to si ty informace nejdříve musím najít. Tady je Matýskův obchod, tady je cena za metr stuhy. Tady je Skrblíkův obchod a tady je cena u něho za metr stuhy. Tady je 9, tady je 20. No samozřejmě, že 9 je méně než 20. Tak ještě jednou si přečtu tu otázku, protože jsem to trochu zapomněl. Je 1 metr stuhy u Matýska dražší? Ne, 9 je méně než 20, než 1 metr stuhy u skrblíka. Ne, ne, není to pravda. Ne, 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 ne. To je obráceně, to je levnější. Jdeme dál. Ušetřím, když budu nakupovat u skrblíka. Tak u skrblíka, krajka 20, stuha 20, 15, 18, 9, 11. No to teda bych moc neušetřil, teď je to ze všech nejdražší obchod. Ne, neušetřím. S tím nesouhlasím. Tam chodit nebudu, tam je moc draho. Tak je jeden metr stuhy v galantérii o tři koruny levnější než u skrblíka. Tak to si nejdřív musím sehnat informace. Galantérie. Tak tady jsme ještě nebyli. A stuha, ta stojí tady 15, a tady stojí 20. Takže 15 do 20 chybí 5, 20 minus 15 je 5. A tady se píše, jestli je o 3 koruny levnější. Levnější je, ale ne o 3 koruny. Je levnější o 5 korun. Takže tady bych nesouhlasil, budu to mít dobře? Výborně, zelená, zelená, zelená. Ano, tak i tohle mám dobře. No, tohle bylo fajn. Zkuste vymýšlet i vy nějaké otázky, kde je levněji, kde je dráž, kde se ušetří, kde se neušetří. Třeba se vám nějaká moc přímová otázka povede.